Hokejový klub Mountfield HK byl patronem Královského plesu a proto byl na akci po celý večer přítomen téměř kompletní A-tým, včetně členů realizačního týmu. Fanoušci se tak mohli potkat a poklábosit třeba s Jaroslavem Bednářem, Jaroslavem Kudrnou, Jiřím Šimákem a dalšími hokejisty. V úvodu plesu se představila taneční škola Tak Dance Krok, kterou reprezentovali dva mladé talentované páry. Návštěvníci okusili také kouzla a triky známého komika Richarda Nedvěda. Tady máme co? Co jste říkal? Jste v pohodě? Po celý večer hrála k tanci kapela Lucky Band a kreativní povahy se mohly vyřádit na fotografickém koutku Cvakmat, kde vznikaly nejrůznější fotografie. Po celý večer byl parket plný tanečních párů a druhý ročník Královského plesu skončil až hodně po půlnoci, což svědčí o tom, že se skutečně vydařil.